Takže dneska už jedu z práce. No jo, teď ty neplnou jako vítr. Čau, tady je Emil, pondělí, novej den, jdeme na to. Kromě práce, teď mě nejvíc trápí, že jsem ještě neudělal zhodnocení maratonu. Mám už sepsaný nějaký body, o kterých chci mluvit, ale není čas si to natočit. Jedu domů se přehlíknout a pak zase do klusu. Rovnou jdeme na věc. Ale bude to jenom easy běh. Co víc si můžu přát po náročení v práci? Jenom bohužel to natáčení jde stranou, no. Kdo to čekal, že když začnu pracovat, že nebude čas na vlogy? Ale já to ještě všechno doženu. A přinesu vám takový obsah, že budete čumět. Ještě vy. Jdu na to, běžím to v botech. Nike Pegasu 40, mám typový pás Polara 6 a hodinky Coral Space 3. Žádný novinky. Druhý kilometr. Nestíhám, tak jsem to rozběhl, že se už nemůžu. Budu se hrozně vracet se do formy. A ten kilometr, jsem hrozně špatný. Teď proti mě běžel David tu s partou, ten má jiný backup, tak třeba 50 lidí. To je jedno, tak já se pokusím neumřít. A jen to vízne a už mám 15 kiláků. A ještě mi asi 5 domů zbyl, ano. Paráda, klidný běh. Pomalinký tempo, ale nohy mě bolejí tak jako tak. A mám to 20 km. Takhle dlouho jsem to teda nečekal, ale na tom sluníčku po rovince tam a zpátky se takhle stane. Nejdelší běh od maratonu. Tohle je přesně typ běhu, který jsem měl běhat v přípravě jakoby ve středu týdne. Další pomalej běh. A kde bych byl s tím maratonem? Ale dobrý, no, jsem rád, že nějakým způsobem jsem udržel momentum a dál běhám. Tělo je jako neskutečně vyřízený pořád a vůbec si nedokážu představit, že běžím něco jako rychle. Ale možná o víkendu se něco stane, protože nastala příležitost, kterou bych neměl asi pustit. Ale radši to budu ještě tajit chvilku, protože si nejsem jistý, jestli to klapne a jestli se odhodlám. Ale bylo by to zajímavý. Jdu domů. Good. Je půl jedný večer, dodělám vlog ze včera. Jsem zvědavej, jak tenhle hasl dlouho vydržím. Je to hodně. Kor, když člověk není zvyklý jet takhle na 100%, když nepočítám běhání. Ale běh byl dneska dobrý. 20 kiláků, neplánoval jsem to, ale takhle se to protáhlo. Bylo to docela v pomalém tempu, ale ty moje nohy bolej. Je to těžký, i když běžím pomalu, i když běžím rychle, tak to je jak nárazy do zdi. Ta ladnost trošku zmizela, ale potřeba je trošku se dát dohromady, protože jak jsem zmínil, možná mě čeká velká zábava o víkendu, neplánovaně. Ještě vám to neřeknu, ale je to dobrý. A bude hezký video, pokud to klapne. Tak jo, dobrou noc.